Ahoj, dneska bych vám moc ráda představila techniku, jak si vytvořit svůj vlastní text a následně ho vyexportovat pro Cricut Design Space nebo jiný plotter. Je potřeba vždycky text změnit na obrysovou linku. Začíná se tím, že v levém sloupci v Illustratoru kliknete na velké T nebo na T na klávesnici a můžete začít psát. Je relativně důležitý si být s textem jistá, jak velikostí, fontem, odsazením, jak text vypadá. Protože potom ve chvíli, kdy ho změníte na obrysovou linku, tak už se nedá upravovat. Tak, když jste si jistý, označíte text, kliknete v horní lište na text, vytvořit obrysy nebo na Shift Command O a text se změní na obrys. V tu chvíli máte vyhráno, gratuluji. Dále si můžete text s perem upravovat. A tam, kde se vám to nezdá, je to moc tenké nebo široké, tak stále je možnost to upravit. Takže máte mnohem větší volnost a kreativní činnost, nežli právě v Cricut Design Space. Vřele to doporučuji. Je důležitý následně ten návrh a obrysy uložit jako SVG, jelikož jinak žádný plotter ani software pro plotry nebude vědět, jak to má přečíst a nevyřeší vám to správně. Tak jo, mějte se krásně, čau!